Přátelé, vás u nového videa, tentokrát opět ze série Moje sestava. A dnes budu dělat sestavu na zápas proti Teplicím, tak pojďme na to. Hráčem zápasu v posledním mači jsem zvolil Jana Kuchtu, tudíž novou MOTM kartičku získává právě Jan Kuchta. Jako prvního tady máme v balíčku Adama Karabce ten uh, byl jeden z těch úspěšných střelců toho penaltového rozstřelu, nicméně tentokrát ho nevyužijeme do základu. Ta kara karabce střídá čelůstka, ani čelůstku nevyužijem, protože je pravděpodobně stále, stále zraněný. Samozřejmě Kán Kairinen, to je člověk, který ho uh, nebudeme vůbec tady pochybovat a hned ho tam hned ho tam takhle hodíme. Takže Kairinen samozřejmě by u mě nastoupil v základu. Kuchta Jan a tady ta jeho nová kartička. Tak kuchťáka si tady takhle vytáhneme, zatím si ho dáme na hrot. Tomu se v tuhle tu chvíli daří, má velmi slušnou formu. Tudíž ten by tam asi v nějakým, nějakým, způsobem měl být. Lačího si dáme zatím takhle, takhle vedle, Jank to, Jank to, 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 bych asi teď úplně nevyužil, takže toho dáme. Toho si zatím dáme pryč. Kukučku, Kukučku taky ne, to je jasný. Krejčí, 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 Krejčí. Asi jo, Krejčí by tam mohl jít takhle na tu levou stranu, tak jak ho teď pryske používá. Zatím si ho tam dáme. Matěj Kovář dostal přednost v tom zápase Molkapu proti Liberci. Ale, ale teď hrajeme s teplícema, no já ho zatím takhle, já ho tady takhle zatím dám, tak dáme si ho tam do slotu. Tomáš Čvančara, to je must have, samozřejmě, otázka je teda, jestli ho budeme využívat tady, no zatím ho dáme takhle sem. Hejera nevyužijem, Heir je zraněný, Goliana do základu dávám nebudem, Vidra, no, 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 dobře, já si ho takhle vytáhnu, uh, mobil, mobil. musím říct, za mě v tuhle tu chvíli obrovské zklamání, uh, toho bych do základu nevyužil, Kamenoviče bych taky nevyužil, Peška využít nemůžu, Dáň, dáňa, dáňa, ne, ten by šel, ten by šel na lavičku. Vizi. E, vizi ho dáme zatím takhle sem. Otázka ale je, jestli on je připraven. Vzhledem k tomu, že on byl nemocný, tak se obávám, že připravený nebude, ale, ale zatím si ho tam takhle dáme sadílek, to bude tady jedna z těch dvou možností tady na ten střed k Kairinenovi, místo, místo Lačio případně. Ukáž Haraslín, jasně, tam je to jednoduchý, tady tyhle ty někteří hráči jsou velmi, velmi jednodušší. Eee, Mader, Madera si takhle tady vytáhneme dáme ho trošku trošku níž tady k Vizimu. Vytík jednoznačně základ Není co řešit vůbec. Takhle si o tam pěkně dáme. Vodla dám sem ještě. Ještě se o nich, o nich tady pobavíme. Zelený to je zase. To je jednoduchý prostě. Zelený hrát bude. Vzhledem k tomu, že HR není k dispozici, tak zelený hrát bude. Pavelku bych nevyužil. A panáka bych nevyužil. Míčeva bych nevyužil, ani možná ani nemůžu, on tam má nějak ty karty. A Serencen bych využil, samozřejmě, protože Serencen je bestie, to je nádherný člověk. A to bych využil. Tudíž takhle to máme vybraný a teď se musíme teda nějakým způsobem rozhodnout. Začneme v té bráně. <coughs> Já jsem doufal, že ten Vorel dostane šanci proti tomu Liberci v tom Molkapu. Tím, že nedostal, a hrajem proti Teplicím, tak uh, já bych asi úplně neměl problém s tím, aby do té brány šel. Já si myslím, že tu nějakou příležitost by dostal taky jako měl. Jo? Že ten monopol by nemusel mít úplně nutně kovář. A no, jo, jo, já bych ho tam dal. Dal bych do tohohle zápasu. Když nedostal tu přednost tomu Molkapu, což si myslím, že by měl. Tak bych ho dal teď. Jestli je ready, tak bych ho na ty teplice, bych ho tam dal. Takže v bráně by byl Vorel. Potom tady Vidra Krejčí, to je taky otázka. Nevím, jak moc Krejčí je schopný dát jakoby tyhle ty dávky, že vlastně se hraje teď tři zápasy za týden. A uh, jako by tam byla nějaká nejistota, tak já bych tam viděl, a jsem to překlý, a já bych tam viděl takhle vidru. Vidra Serencen Vitík. Pokavať by to krejčí se cítil jako, že to dá, tak bych dal přednost tomu krejčímu. No, tak by tam byl krejčí. Zelený i jasný, o tom jsme se bavili. Uh, tady ta strana je taky jasná. Pokud bude význer v pořádku, tak jednoznačně význer. Ten musí dostat určitě přednost před Maidrem. Nicméně pokud, já, pokud vizi by v pořádku nebyl, a jakože se obávám, že nebude, tak v tom případě by tam asi holšel Maidr, to jinak asi nevymyslím tady no. tam by to asi nikdo jiný nehraje, nezahraje, už tady Michala Sáčka nemám, jak bych tam dal Michala Sáčka. Mm, tak uvidíme, no. nicméně doufám, že vizi bude jako ready, doufám, ale ta šance je podle mě malá. No, uvidíme. Tak, Sadílek a Lači ke Kajerinenovi. No, Sadílek a Lači, já bych tam dal Sadílka. Dal bych přednost Sadílkovi Lači, mu se ten zápas nepovedl v tom molkapu, čímž ho nezatracuju jakkoliv, ale myslím si, že by měl v tuhle chvíli dostat přednost ten Sádia tudíž by tam byl teda duo Kairinen a Sadílek. Na levém křídle určitě Harastýn a napravo asi teda prostě ten Čvančarano. no. Ač nejsem velký fanoušek tohoto Čvančarovství na pravém křídle, ale... Jinak to nevymyslíme, jak to nevymyslíme. Toho kuchtu se mi odstavovat, že ho nechce, protože teď má formu, bylo by to asi jako blbost ho tam teď jako nějak odstavit, tudíž Kuchta by byl nahoře, tak, jo, tak jak to vlastně Sparta hraje a Čvančera by byl tady vpravo. Já tomu Mabilovi v tuhle tu chvíli už jako přednost rozhodně nedávám, protože neukázal, neukázal, vlastně nic. Tudíž nejzásadnější změna je asi teda v Brankovišti, kde si myslím, že by měl dostat šanci ten Vorel, je to zápas uh, proti Teplicím, takže jako myslím si, že tam by neměl být jako problém v tom, když by chytal. Uh, jinak uh, jedinou změnu ještě bych viděl teda případně Wiesner Hold, pokud nebude ready po nemoci, tak, uh, tak, tak Hold Maiden, no, co se dá dělat. A jinak asi prostě klasika, Kyrie Den sadí, Lekvestřu, Řiště, Haroslín, Čvančara a Kuchta, uh, ofenzíva. Pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud jste tu nový, zvažte odběr, případně napište do komentářů svoji sestavu a do příště se mějte, čau.